Rudolf Luskač, Odkaz lovce tajgy, část první. Ještě než začnu se začítat do této nádherné knihy, řeknu pár slov o jejím autorovi. Je to Zapomenutý génius Rudolf Luskač. Zapomenutý autor knih skvělých knih o přírodě, lovectví či rybářství. Člověk, který měl neobyčejný dar pozorování přírody a jejich zákonitostí a dokázal je skvěle popisovat. Narodil se v roce 1899 v Rájici je Střebí a zemřel v nedožitých 72 letech v roce 1971 v Praze. Vystudoval lesnickou akademii v Zákupech. Vojenskou službu vykonával na Slovensku, kde po porážce Maďarské republiky Rad pomáhal při útěku komunistům a proto byl v roce 1921 zatčen. Po propuštění emigroval do Saska a vystudoval tam Vysokou školu lesnickou, kterou dokončil v roce 1926. Již o rok později odjel do Sovětského svazu jako lesnický odborník, kde pracoval jako inženýr-mechanizátor při výstavě moderního lesnictví a dřevospracujícího průmyslu. Stavěl například moderní pily na dálném východě v Tajze. V souvislosti se svou profesí, mimochodem byl velice ceněn a v Sovětském svazu považován za jednoho z největších a nejlepších odborníků na lesnictví a dřevospracující průmysl který jako zahraniční odborník působil v Sovětském svazu, tak procestoval snad celou tuto ohromnou zemi, jak sám prohlásil, s puškou a udicí v ruce. Ovšem, co zažil při různých roveckých výpravách, psal a vydával již v Rusku velice poutavé knížky, takže se tam stal poměrně populárním autorem. I hned poté, co se dozvěděl o vzniku Československého armádního sboru v Buzluku, se tam přihlásil jako jeden z prvních a s Ludvíkem Svobodou přišel i v roce 1945 do Prahy jako kapitán a velitel autokolony. V roce 1950 byl v souvislosti s politickými procesy na udání zatčen, devět měsíců vězněn, ale naštěstí pro něho se ukázalo, že všechna udání byla falešná. Byl očkodněn, rehabilitován a vrátil se do své profese. O svých zážitcích začal psát a vydávat knihy, a tak se i u nás stal velmi populárním pro skvělý styl psaní svých knih. Od roku 1963 se stal spisovatelem z povolání. Napsal na 15 knih a celou řadu publikací. Z nichž nejpopulárnější se stala kniha Odkaz lovce tajgy. Revír bez hranic či Závoj zeleného ticha. A právě knihu, která se stala jeho nejpopulárnější knihou a byla tištěna několikrát, pro jeho nádherný popis přírody kraje, kam si jen málo kdo z nás někdy dostane, tedy do daleké, tajúplné, divoké, ale přesto nádherné tajgy, se nyní zaposlouchejte a nechávejte se unést krásnou dikcí Rudolfa Luskače v jeho knize Odkaz lovce tajgy. Kapitola první. Cesta na Sibiř. Měl jsem naspěch. Transsibirský expres odjížděl za několik minut a já jsem teprve vystupoval z auta před Jaroslavským nádražím. Z tohoto nádraží odjíždějí z Moskvy každou chvíli dálkové vlaky a proto je zde velmi živo. Prodělal jsem se zástupy cestujících, a když jsem konečně udýchán stanul před pulmanovým vagónem číslo 3 svého vlaku, pozdravil mě u dveří průvočí svým obvyklým zdrávstě a dodal. Jen klid, odjíždíme až za 3 minuty 14. Vteři. Pak převzal moji jízdenku s místenkou a uvedl mě do kupé, kde si na polštářích hověli již dva cestující. Uvedení nového cestujícího do příslušného oddělení se podobá oficiálnímu představení a průvočí její vykonává s jistou důstojností, jako by šlo o důležitý společenský akt. Ale i cestující přijímají tuto ceremonii vážně a buď se na pozdrav mlčky ukloní, nebo povstanou a pronesou své obvyklé zdrávstě. Tím se legitimujete, že patříte mezi ně a budete s nimi sdílet po několik dnů společné obydlí na kole. Cesta na Sibiš je dlouhá a snad proto si cestující věnují navzájem více pozornosti než jindy. Uložil jsem svá zavazadla, usedl k oknu a pohlédl na hodinky. Do odjezdu vlaku chybělo již jen několik posledních vteřin, když někdo prudce zachlepal na okno. Venku stál vysoký mladý muž, celý udýchaný a volal – Vezměte prosím rychleme v kufry, dveře vagónu jsou již zavřeny, a než by je průvočí otevřel, nestačil bych s nimi nastoupit. V podobných případech projevují cestující zvýšenou ochotu, a díky tomu byly za několik okamžiků dva velké kufry v oddělení. Když se vlak hnul, stáliš opozděle před dveřmi, které průvočí rychle otevřel, a tak se šťastně dostal do vagónu. Náhodou si vybral i správné okno pro svá zavazadla, neboť to byl právě chybějící čtvrtý v našem oddělení. Průvodčí ho k nám uvedl s ponaučením, že Transsibirský expres není lokálka, která jezdí každou hodinu a kde na nějaké minutě nesejde. Na nádraží mě vezl přítel ve svém autě a po cestě píchl pneumatiku. Průvodčí přikývl a pračl, pravil schovdivavě. No tož, to se stává, ale s takovými věcmi má člověk počítat a předem si na ně vyhradit čas. Tak prosím, máte místo číslo 12. Mladý muž poděkoval, mlčky se nám uklonil a uložil si své kufry. Pak usedl, hlasitě si oddychl a setřel pod z vysokého čela vroubeného plavými kudrnatými vlasy. Zdálo se, že jeho velké modré oči hledí do světa udiveně a jen vážný výraz jeho tváře zmírňoval dojem dobráctví, které bylo do ní vepsáno. Byl pešlivě ohlen, ústa měl souměrná, jen vrchní red byl poněkud nadzvednut. Blízká se pod ním řada dokonale bílých zubů. Mnul si ruse, jako by chtěl rozproudit krev. Vypadal jako nějaký diletant poeta, jaké potkáváme v klubech literátů a na představení ochotnických divadel. Prohlížel si nás a pak řekl, bez vaší laskové pomoci by mi vlak ujel. Před nosem děkuji dostatečně a dodatečně za... Nedomluvil. To nestojí za zmínku, odpověděl jeden z přítomných, muž sedních let, zavalitý, kulaté tváře, v níž k sobě poutal pozornost především nos. Byl neobyčejně velký. Hlavně, že jste nezmeškal. Jedete daleko, dodal ještě. Ovšem, na no zněla poněkud výbavá odpověď. Na Sibis, Hinu, to je bátěnko pojem neurčitý. No ne, že bych byl zvědavý, ale řekl tedy Sibis, pak mi připadá, jako byste řekl moře, zelené moře. Moře jsou široširá a stejně tak má tuška Sibéria. Jste Sibizan? dotazoval se mladý muž oživeně. To jsem, rodem i bydlištěm, Sibiřan z Irkucka. jedete tedy k nám, rád vám budu k službám. Děkuji, ale já jedu dál, až do Amurského kraje. Zcela podle vaší vůle, jeďte si. Jistě to nebude výlet, ale služební cesta, dohadoval se Sibiřan. Musel jsem se v duchu usmát. Neboť já jsem jel rovněž do Amurské oblasti a chce tedy na výlet. Sibiřanovi můj úsměv neušel. Neboť se na mě tázavě pohlédl, patrně podiven, co vyvolalo moje veselí. Najdou se lidé, kteří jedou na výlet z Leningradu až Kamuru, prohodil jsem. Tak takového podivína bych chtěl poznat, smá se kudnatý mládenec. Mohu vám ho představit, odpověděl jsem s důrazem. Jsem to totiž já sám. V kupe nastalo ticho a zrakyčí tří cestujících utkvěli na mě. Vy žertujete, tal se Siběřán, A ani v nejmenším jedu do Amurské oblasti až do stanice Skorovodino a odtud ještě 500 kilometrů na sever. Na delší výlet, řekněme, přesněji na dovolenou. Hleďme, hleďme, do jakých končin jezdí nyní výletnici, smá se třetí dosud mečlenlivý cestující. Do Skorovodina a dále 500 kilometrů na sever? Opakoval mladý mu se zájmem. Ano, a jelikož na sever nevede žádná železniční trať, pojedu ze Skorovodina po nové dálnici na autem, nebo snad autobusem až do Aldanu. Jedete snad také do těchto krajů? <těk> na mé otázce nebylo prav nic divného. A proto mě překvapilo, že se tázaný zarazil a teprve po krátkém přemýšlení odvětil, to je opravdu podivuhodná náhoda. Jedu totiž také do Aldanu nastalo vzájemné představování. Dozvěděl jsem se, že mladý muž se jmenuje Oleg Ivanovič Feklistov a je vědeckým pracovníkem Leningradského geologického ústavu. Sibiřan Ivan Ivanovič Rogatkin se vracel do Irkutska z Moskvy, kde se účastnil konference kožešníků. A další cestující byl krajský agronom Boris Stepanovič Holkin z Krasnojarska. Pokud je o mne, Jel jsem do Aldenu na pozvání sibirského lovce, s nímž jsem se seznámil téměř před rokem, když jsem poprvé cestoval na Sibiř. Působil jsem řadu let v Leningradě, u velkého trastu lesního průmyslu a na žádost omského vysokého učení lesnického inženýrství jsem tenkrát roku 1934 jel na konferenci, která měla řešit naléhavé otázky účelné mechanizace těžby a odvozu dřeva v západní Sibiře a zřízení nových výzkumných stanic lesního průmyslu. Během této cesty vyprávěl zkušený sibirský lovec tak poutavé a podivuhodné příhody, že jsem neodolal a přijal jeho pozvání, abych navštívil zapadlý kout v pralesích a prožil tam svou dovolenou. Jeho pozvání přijali i dva další cestující. Všechno bylo domluveno, ale z před, nepředvídaných důvodů v poslední chvíli z jejich cesty sešlo. Jel jsem tedy sám. Moji spolucestující ve mně záhy poznali cizince, ačkoliv jsem tehdy žil v zemi Sovětu již osmý rok a dobře ovládal ruštinu. Shodli jsme se na tom, že i pro Čecha jsou jemné výrazové odstíny ruského jazyka nemalou překážkou. Nic si z toho nedělejte, poznamenal agronom Cholkin. Já bych u vás v Československu dopadl mnohem hůř. Hlavní věc, že jste se u nás ve svém oboru uplatnil lépe a úspěšněji než lektory inženýr tam u vás v Československu. Sám jste poznal, že naše pětiletky jsou něco, co svět dosud neviděl. V tom měl Boris Stepanovič úplnou pravdu. Pak přišla řeč na Prahu, na její historické památky, na naši slavnou minulost, na Jana Husa, Jana Žižku a na boji našeho národa za nezávislost a samostatnost. Poznal jsem, že přítomní dobře znají dějiny naší vlasti a obzvláště agronom, mě překvapil podrobnými znalostmi. Nadivte se, vysvětloval s úsměvem. Pocházím z bývalé volinské gubernie na Ukrajině, kde žije několik tisíc Čechů. Za mladých let jsem se dokonce i česky dorozuměl. Až na tržista, trži a tržice krepeliček jsem se vyjazoval dost úspěšně. Znal jsem též několik českých myslivců, ale nepoznal jsem nikoho, kdo by obětoval svůj volný čas a jel mnoho tisíc kilometrů jen kvůli lovu v tajze. A k tomu ještě v letní době, kdy se dárci drahých kožešin nesmějí střílet. No ale jste zřejmě náruživý lovec. Víte, prošel jsem s puškou i udící lesy Karélie i Severu. Ale tajgu neznám. Pro mě je tajga knihou se sedmi pečetěmi. To je pravá lovecká nátura, přerušil mě Rogatkin. Chápu vás, Rudolfa Rudolfoviči. Chtěl bych vás ale upozornit, že k rozluštění života tajgy nestačí často ani osm semestrů univerzity. Musí se přidat ještě několik let praxe, dobrý zrak, pozorovací schopnosti, přirozené nadání, otuživost a umění chápat přírodu. To jsou předpoklady pro poznání tajgy a jejich tvorů. A tajga věru stojí za to, aby člověk, milující přírodu a všechno, co s ní souvisí, podnikl cestu v době své dovolené a třeba i z Leningradu. <coughs> z vašich slov vyplývá, že průměrný člověk je tedy nespůsobný obstát tajze? ozval se geolog. Ano, dovoluji si tvrdit, že průměrný člověk, by byl v tajze bezmocný. Tím ovšem nemíním, že všichni, kdo v tajze loví, jsou lidé nadprůměrní. Pohledte třeba na mne, zvolal Rogatkin, stal, rozpřáhl ruce a otočil se kolem vlastní osy. Dali jsme se do smíchu a prohlásili svorně, že jeho zeměžek neprozrazuje nic zvláštního. Docela průměrný člověk středního zrůstu, něco kolem čtyřicítky. Rogatkin opět usetl, zapálil si cigaretu a pokračoval. Přírodní podmínky tajgy jsou velmi drsné. Bylo by však nesprávné považovat ji za zelený očistec, kde na člověka číhají jen nemilá překvapení, nebezpečí a útrapy. Ale tajga skrývá své bohatství i poklady a střeží je tím pečlivěji, čím jsou vzácnější. Ještě nikdo nemohl ocenit všechno bohatství tajgy. Nejen to, které se tají pod zemí nebo v útrobách hor, jako zlato, platina a jiné vzácné kovy, ale i to, co běhá po lese a po povrchu. Míním tím toulavé zlato, které pobíhá v zapadlých koutech pralesů. A ah, zvolali jsme, mluvíte zejmě o drahocených kožíšcích, které nosí různí tvorové stříbro. Zlato, platina, leží a leží. A čeká, až je snaživý hledač objeví. Ale zvířátka s drahocenými bundami žijí takřka zahumny. Ale hledejte je! Třeba takový sobol. Skoro bych řekl, že si je vědom, jaké vzácné ošacení nosí. Je opatrný, vychytralý a zdá se, že své stopy zametá metličkou je znamenitý akrobat. A když je pronásledován, jde celý den horem. Tedy to znamená, že skáče prostě ze stromu na strom a nespustí se vůbec na zem. Těžký je, pánové, chlebíček lovců kožešin. Geolog sledoval Rogatkinovo vyprávění se zřejmým zájmem a na otázku, zda je myslím sem, přisvědčil a dodal, že se těší na lov v tajze, skýtající zcela jiné možnosti než Leningradská oblast. Vydá další z našeho cechu, konstatoval jsem. země se chystáte na vysokou škodnou. Na medvědy a snad i na levhardy, pardály a nebo dokonce tygry. Olek Feklistov váhal poněkud s odpovědí a pak s úsměs, úsměvem řekl Ne, tak daleko mé tužby nejdou. Nejsem tak zkušený, abych si troufal na medvěda, než kvůli na tygra. Nenejvíce zajímá klenot tajgy. Ano, jeden z jejich klenotů. Sobol. Sobol? Díve se do Gatkin. Ale sobol se přece loví výhradně v zimě. A navíc jindy je lov sobolu přece zakázán. Jolo přišel do rozpaků a než se zmohl na odpověď, ozval se agronom Cholkin. Zřejmě vám jde o pouhé pozorování sobolů a zjištění jejich životních přírodních chodů. Ano, ano, přisvědčoval rychle oleg. Chci se dopodrobna seznámit s jejich způsobem života. Rogatým přikyzoval, přikývovala a Velmi zajímavá práce, opravdu. Jenom roční doba k tomu není vodná. Teď, koncem léta, je stopování nebo chytání Sobolů do pasti téměř vyloučeno. Divím se, že jste se k tomu odhodlal. Jistě máte ještě jinou práci, neboť kvůli sobolům by se taková daleká cesta ani nevyplatila. Ve chvíli mlčel, svaštil obočí, jako by nad něčím usilovně přemýšlel, pak si pročísl rukou vlastně a zahučel, ovšem, ovšem, práce bude dost. To bylo poněkud skoupé vysvětlení. A vůbec celá sobolí historka byla podivná. Již skutečnost, že geolog se zabývá pozorováním sobolů, byla neobvyklá. Buď si z nás mladý muž tropil žerty, a nebo pravý důvod své cesty tajil. Věc mě zaujala. Zeptal jsem se, jedete tedy do tajina na geologický průzkum? Nikoli. Moje cesta je jiného rázu souvisí s prací mého strýce, biologa. Chtěl jet stotajky ke známému lovci, ale byl delegován na vědeckou konferenci do Stockholmu. Jedu tedy místo něho. Vysvětlením jsem byl velmi překvapen, neboť původně měl jet se mnou do tajky rovněž jeden biolog. Seznámil jsem se s ním téměř před rokem právě v Transsibirském expresu při služební cestě do Omska. Přijal tenkrát stejně jako já pozvání onoho sibirského lovce, Měli jsme vše smluveno, ale v poslední chvíli telefonoval, že odjíždí do Stockholmu. Krátce před odjezdem se dostal od něho dopis, který se ovšem nečetl a uložil do aktovky. Že by šlo o něho? Znám biologa Anastáze Seramu s kterým... Mého strýce, přeručil mě překvapený golok, snad nejedete také k Petru Andrejeviči Čižovovi. No to jste uhádl, smál jsem se. Vždyť tu jde o jedno a to pozvání. Chybí ještě třetí do spolku, profesor Leningradské konzervatoře Gulkov. Jenže ani on nemohl ze služebních důvodů nastoupit cestu. Dívím se však, že vám strýc neřekl, kdo všechno byl k Čižovovi pozván, abych se přiznal. Řekl mi něco o tom, ba napsal podrobnosti i jména, ale ve spěchu jsem to ani nečetl a dokonce jsem to nechal doma. Snad se vám to bude zdát podivné, že jsem se projevil tak malý zájem o osoby, s kterými se setkám v Aldanu. Ale měl jsem hlavu plnou jiných věcí a starostí. Neomlouvejte se, ani já jsem nečetl dopis vašeho strýce. Ovšem, mohu to dohnat, mám jej tady v aktovce. Dopis biologa Redky, na který jsem nyní četl, byl krátký. Sděloval mi dodatečně, že se setkám s jeho synovcem, geologem Olegem Ivanovičem Feklistovem v Aldanu u Čižova a prosil mě, abych mu byl nápomocen v jeho práci, která bude patrně obtížná, ale slibuje mnoho zajímavého. Zamyslel jsem se. Ani Redkin se nezmiňoval, o jakou práci jde. Že by šlo o soboli. S přemýšlením mě vyrušil Oleg. Pokud vím, Psal strýč Čižovovi, že nemůže vyhovět jeho pozvání a zároveň mu ohlásil můj příjezd. Ostatně mám pro všechny případy další strýcovo psaní pro Čižova. To jsem naštěstí nezapomněl. Jedeme tedy společně až do Aldanu a... Lituji, ozval se geolog. Přerušuju totiž jízdu v Čitě. Mám tam kratší služební jednání, takže budete u Petra Andrejviče dříve než já. Pak bych mu snad mohl předat dopis vašeho strýce. Moje nabídka Olega zřejmě překvapila. Snažil se zakrýt nepodařeným úsměvem rozpaky. No, děkuji za ochotu, ale nebudu vás s tím obtěžovat. To nechvátá. Odevzdám dopis osobně. Nyní jsem si pomohl úsměvem zase já. Ale v duchu jsem si vyčítal přílišnou úslužnost. Ostatní dva cestující pozorně sledovali náš rozhovor a Rogotkin prohlásil, že naše nahodilé setkání je opravdu podařené. Agronom pak dodal, vaše cesta je hned od počátku zajímavá. A to sedíte teprve ještě ve vlaku. Což teprve v tajze? Znamenitá prognóza, liboval si Rogatkin. Nevím, co o tajze víte, ale pravděpodobně jen to, co ostatní lidé Evropské části Sovětského svazu. Tedy celkem málo, a nebo vůbec nic. Překývoval jsem a Sibiřan pokračoval. Chystáte se na lov, na pochůzky a tolky v tajze. Jenže přijdete do zcela neznámého prostředí. Máte, jak se říká, zelené zobáčky. A chcete-li, trochu vám je přibrousím. Budete se mít co ohánět. A pro tajgu je dobrá rada lepší než 10 tisíc rublíků na drobná vydání. Grogatkinova slova nás rozesmála, ale zmínka o zraných zobáčcích mě osobně zamrzela. Z mého vyprávění si byřeniž že jsem složil slušný počet vlků a medvědů, ale i taková průprava se mu nezdála pro tajgu dostatečná. Rogatkin postřehl, že se mě nemile dotkl a chlácholivě dodal. No, nic se Rudolfe Rudolfoviči. Znáte sice Karelii, lesy Archangelské, Vologradské i Leningradské oblasti. Ale to, bátěnko, to není tajka. Aspoň ne amurská a Jakutská. Něco vám o ní řeknu. A praxe, vám to pak dost zadista potvrdí. Budu mluvit trochu ze široka, ale jinak to nejde. Mám k tajze zvláštní poměr. Jako lovec i všímavý pozorovatel. Dokonce jsem o tajze i lezasos napsal. Lidé to četli, čtou a nehovují mě. Ba naopak žádají mě i nakladatelství o pokračování. To jsou ostruhy, které pohánějí vrtošivou inspiraci. Trávím značnou část roku na cestách v našich pralesích. Jezdím po faktoriích i loveckých družstvech a uzavírám smlouvy na dodávky kožešin pro ústřední výkupnu. Oceňuji a přebírám všední, sváteční i nejparádnější kožešiny různých zvířátek a zvířat. Od popelky až po tygra. Sám jsem nobec a v tajze jsem vyrostl. Původně jsem studoval medicínu, ale volání tajgy bylo mocnější než dobré úmysly mých rodičů. Za rok jsem přesedlal na přírodní vědy. Přesedlal jsem sice na svého oblíbeného koníčka, ale do cíle jsem nedojel. Za dva roky jsem opustil univerzitu a přešel hned k praktickému využívání získaných vědomostí. Věnoval jsem se výhradně toulovému zlatu. A jsem dnes úřední znalec a odhadce kožešin. To je mé všední, do mého průkazu úředně zapsané já. To druhé já je ovšem zajímavější. Jako houba nasávám do sebe všechno, co jsem v Tajze viděl, pozoroval i zašil, a tím pak plním stránky svých rukopisů. Píšu doma, ve vlaku, na lodi, ve vhodné i nevhodné chvíli. Třeba i v parní lázni, v bani. Nezahodím ani jednu myšlenku. Sotva se zrodí, už je zanesena do sešitu. Zpočátku se mi přátelé posmívali. Ale dnes uznale kývají hlavou a tlumí hlasy, aby mě nerušili. O náplň mého života je tedy postaráno. Toliko sobě. O tajze toho bude víc. Na obličeji Ivana Ivanoviče se objevil zamlžený úsměv. Pak se lovec přijímil, odkašlal a pokračoval. Den za dnem prochází lovec s a pro povrchního pozorovatele zůstává zdány vše stejné. Mračné příšeří, tmavých, téměř černých lesů. Zde se právě nováčci často mílí, nepoznávají rozdíly a lehce zabloudí. Tajga je jako stvořená pro raje skřídků a jiných strašidelných bytostí z povídek a pohádek. Z vysokých stromů trčí odumřelé haluze a svítí jako bílé hnáty kostlivců, na niž se houpou fantastické girlandy šedých a stříbřitých lišejníků. Jinde vysí z mrtvých těl souší dlouhé zelené vlasy a šedé vousy, jako by zde odpočívali vlasatice a trpaslíci. Z vlhké půdy trčí nesčetně množství haluzí a pajílů polámených stromů brání v chůzi. A každý okamžik člověk čeká, že se od někuď vynoří medvěd nebo rys. Ale jen pronikavý křik kropenatého ořešníka a bubnování datlů narušuje tísnivé ticho, které v této tmavovětvé tajze vládne. Surová pravěkost je prvním dojmem stajgy. Jak předvěky, tak i dnes se prostírá zelená říše pralesu na tisíce kilometrů. Na místě mohutných stromů, které padly, vyrostly jiné a zase jiné, kde si zatarasily větrem vyvrácené stromy cestu říčce a staletí proudila voda přes tuto přehradu. Kmeny hnily, vítr, který jim vzal život, zavál sem semena a nyní tu stojí nový velikáni. 150 leté jedle. Jinde se prostírá hustá spleť černých těl stromů, které stojí, vysí a leží jako polámané kříže na ohromném hřbitově. To jsou němí světci ohně. Jehož žhavé jazyky zde olizovaly a požírali všechno, co žilo. Dlouhou dobu vál vítr přes tento kus mrtvé země. Až konečně ve spolku s okřídlenými tvory pomohl zahnat smutek černého pohřebiště. Rok od roku se nosili větry okřídlená semínka, ptáci bobule a malé oříšky a konečně vzkřísili černý hvos. Mladý poros se zvedl nad mrtvými těry předků, v zelených korunách poskakují zase veverky a zvědavý ořešník, kropenatý, poletuje, prohlíží si stromy a pokřikuje na dovádivé veverky. Snad jenom proto, aby vyjádřil svou radost, že je zde zase živo. V těchto lesích najdeme někdy také stopy lovců, kteří před mnoha věky odešli do věčných loviš. Po nich tu zůstaly dodnes památky v podobě lovných jam a dávno schnilých překážek a plotů dlouhých mnohdy celé kilometry. Tyto ploty, zřizované z mohutných kmenů, tarasily cestu štvané zvěři a nutili ji běžet k jedinému východu, kde číhali lovci s napnutými luky. Křikem a halasem hnali losy, jeleny i černou zvěř. Ta, která se vyhnula šípům, padala do hlubokých jan, vyhloubených kolem lovných vrat. V Tajze se ještě do počátku našeho století udržel kult šamanů, šejtanů a různých lesních i vodních bůžků, strašidel a příšer. Teprve za sovětské vlády začaly sibirské národy, národnostní menšiny a kmeny přejímat socialistický světový názor a kulturu. Ještě dnes se setkáváme v dávných, v dávných sídlištích se zbytky starých dřevěných oltáříků na vysokých sloupech, které sloužily k zastrašování čerta tajgy. Zde, kdy si spalovali šamani obětní dary zlým duchům a hlavnímu vládci všeho zla, šejtanu. Na malých kamenných stoličkách tleli kořešiny, bobrů a sobolů. Starští mocipáni živili pomocí šamanů za zaostalých národech Sibiře strach před všemocnými duchy, čerty a strašidly a udržovali lid v nevědomosti a tím pádem v pokoře. Je ovšem nutno podotknout, že právě krutá, nepřehledná tajga se svými zapadlými tvavými hvozdy a neprůchodnými houštinami, rozsáhlými močály, rozeklanými sobkami, mohutnými řekami a bezejmenými jezírky mohla u primitivních, uměle v nevědomosti udržovaných lidí vzbuzovat představy strašidel a jiné tajúplné havě. Statné jedle a smrky stojí jako strážci souvrašného ticha které se rozhostilo v hluboké strži. Po stranách trčí ostré hroty skal a dlouhé copy světlých lišejníků a mechů se kolébají ve větru a budí představu, že neviditelná ruka si s nimi pohrává, hladí je a češe. Sluneční světlo, stokrát lomené a odražené sechou stromů, prodírá se na zem již jen jako zelené příšeří. Poslední poslové zapadajícího dárce světla i tepla kouzají v pod předvečer pomalu po rozeklané hoře a ostré kamenné hroty mění zdánlivě svou tvářnost. Mrtvě svítí stříbritá paty na lišejníků, propletena úzkými přadeny rezavých nití, které leží mezi vrázkami skal. Stíny rostou, protahují se jako dlouhé vykřičníky, padají do prohlubní a zdůrazňují ještě více vrázčitost věky ohlodané skály. Řeka Alchan, tekoucí zde na úpatí, vynese kolem hory jako temná stuha a když pohasí na jí barvy, odrážejí ještě lišejníky a mechy mdlým svitem slávnoucí zář klenby světla z ohromného, mlčícího moře lesů, kterými řeka protéká. Zvedne se chladný vánek přeplněný drsnou vůní, kterou vydechují stromy. Je černá noc. Jen dlouhé, vláknité řasy na skále světelkují a rozhrnují se jako záclony, aby propustili tiché noční letce. Sovy, víry a netopíry vylézejí ze skalních šteřby, štěrbin a doupad. Za světu měsíce je tato hora ještě podivnější a ostré rozdíly modravého měsíčního světla a stínů čarují na skalách a stržích doslova pohádkové obrazy. Dávno zde není šamanů a řeka stále ještě omnívá úpatí hory. Noc dále provozuje svá podivná kouzla. Stojí měli tiše na skále uzříme i bezhlučné noční letce. Jeden z největších okřídlenců tmy, vír, nás opravdu překvapí, neboť se zabývá lovem ryb. A jak doveně. V tichu noci plavou totiž ryby na mělčinách, které přes den prohřálo slunce. Jistý, že jim zatmi nehrozí nebezpečí ze světa, který se klene nad hladinou. Pro ryby je hladina vody hranicí života a ve dne na ní padají rozivé stíny smrti. V noci však rybí čeleď brázní bezstarostně mělká místa. Noc vzala stíny všem tvorům a obdařila jen svou hávěď tmy vlastnostmi, které chybějí těm, jež přemůže spánek. Oči víra pozorují, jak je známo, i ve tmě to, co potřebuje k obživě. Ale je pozoru hodnější, že patří také mezi rybáře. Ještě zajímavější je skutečnost, že vír má rybaření řádně nasvičené a pro nic mu nevadí, že si důkladně namočí peří, stojí nehybně ve vodě a poněkud přisedne, pak rozevře perutě, ponoří je do vody a utvoří tak malou přehradu. Jakmile ryba narazí na nečekanou překážku, klovne brzku rychle do vody a za okamžik se zaleskne ve svitu duny kořist jeho zobáku. Že si při lobu řádně namočí i hlavu patří zřejmě k věci. Sotva se vypořádá s úlovkem, znovu rozevře křídla a loví dále. Větší ryby si odnáší na břeh, nejde však vodou, nejbrž bezhlučně vzlétá a osazuje se na souši. Vzdušnou cestou se také vrací do vody a loví s takovou vytrvalostí, že jsem se mu vždycky obdivoval. Nevím, kde, kde se ještě vyskytují podobní vírové, ale tvrdím, že v Tajze se vůbec mnohé odehrává zcela jinak, než kdekoliv jinde na světě. Dokonce i krvelačné šelmy se čas od času stávají vegetariány. No jak cítím ovšem říci, že vlci žerou seno a tyhři se pasou na louce. A pak v klidu přežvikovali, hoví se si mírně ve stínu stromů. Podobné zázraky se nedějí ani v Tajze. Ale za určitých okolností se vyslovení dravci opravdu schutí živí stravou travou rostlinou. Daleko, za barevnou horou, svítí na tmavém pozadí vysoké borovice, parhádnice Tajgy. Tam je světlo a veselo nebo sluneční paprsky pronikají zelenou střechou větví na zem, na níž štědrá příroda utkala barevné ornamenty z pestrých květin, jahod, bobulí a keříků. Švítoří zde nesčetná armáda drobného i lovného pradstva, které hnízdí v keřích a podrostu. Všude je živo a člověku poskakuje srdce v těle, když kráčí po zeleném koberci trav, kde probí, pobíhají různorodí hraboši a hlodavci, panáčkující a zvědavě se ohlížející za člověkem, který sem přišel, aby si vštípil do paměti ohromný rozdíl mezi mlčenlivou, ponurou, tmavovětvou říš jedlí, smrků a limp a světlou tajgou, kterou tvoří nepřehledné porosty borovic. Zelené temnoty pralesů lemují často obzor, jako tmavomodrá bouřná mračná, A zde, v světlých místech, se zdá, že porost a houští plavou matně se leskloucím stříbře. Neboť v tak zářivou hru barev splývá lesk milionů stébel trávy. Život tajze se řídil zejména dříve zákonem, který tvoří sama příroda. Někde ho řídila zcela suverénně, jinde zasahoval uměle člověk, který však za carských dob nebyl schopen v letopisu Tajgy provést vážné změny. V mnoha místech zůstaly pralesy neprobádány, ponechány sami sobě a pokrokoví badatelé se skrovnými prostředky a často s nasažením života se prodírali zelným mořem stromový, aby proskoumali zapadlé lesy, sobky, močály, řeky, jezera a hory. Zlato vábilo do tajky zlatokopy i dobrodruhy. Podnikatelé zřizovali v některých místech faktorie, kupovali žlutý od utrmácených a výchrtlých lidí, kteří ho dobývali za neuvěřitelně těžkých podmínek. Zároveň organizovaně olupovali místní kmeny a národnostní menšiny od rahocené kožešiny. Za něž výměnou dávali laciné náčiní, špatné zbraně, vodku a nejnutnější potraviny. V některých místech daleké Sibiře zvonili řetězy obětí carské zlovůle. Odsouzenců na sibirské galeje, kteří pracovali v dolech, přikováni k nářadí jimiž dobývali rudy, zácné kovy a zemin. V odlehlých sídlištích žili političtí vyhnanci, neboť surová tajga se zdála vládnoucímu mocipánům vhodným místem pro zatracení jejich odpůrců. Tak slula tajga před říjnovou revolucí po celé širé Rusy, země zatracených. Byla nejen výstrahou pro nespokojené a lákadlem pro dobrodruhy a bezohledně vyděrecké obchodníky, ale i objektem zájmu některých nadšených badatelů a lovců. Celkem však až na bezohledné pronásledování čtyřnohých, nosit, čtyřnohých nositelů drahočezních kožíšků, tedy sobolů, medvědošů, bobrů, stříbrných a polárních lišek, vider a jiné vzácné zvěře, zůstala tajga nedotčena. Zelená říše jehličnatých a lisnatých velikánů, mrzáků, zakrslíků i zakrněnců přečkala věky udržela své tvrdé panství, ale život v Tajze se změnil. Změnil ho lid, který se stal pánem své země a všeho jeho bohatství. V epoše pěti letech zavládl i v Tajze rušný život. V jejich nejodlehlejších končinách rachotí dnes stroje, zakusují se ocelovými čelistmi do půdy, přežvikují ji a vybírají si z ní drahocené kovy, zeminy a nebo těží dřevo a stavějí dálnice. Vzdušné prostory nad zeleným mořem stromoví brázdí letadla a v nejzapadlejších místech pracují hydrometeorologické, hydrologické a jiné výzkumné expedice a stanice, které zbavují tajgu auroly hrůzy a tajúplnosti a činí ji dostupnější a jsou předvojem velké armády techniků, agronomů, lovců, lesníků, hutníků i stavitelů. Ti všichni dobývají bohatství, které tajga střežila dlouhá tisíciletí. Ohromné rezervace zároveň zajišťují rozmnožení těch zvířat, která se dřívějším bezohledným pronásledováním téměř vyhubila. Všude se odehrává boj. A tajga rozdává život a obživu podle síly, mršnosti chytrosti a vytrvalosti. Jen ve výjimečných případech a na určitou dobu zavládne mír pod korunami mohutných stromů. Ovšem jen pod korunami určitého druhu stromů. Jsou to limby, rusky zvané kedry, které ovšem nemají prenic společného s sedrem, třeba libanonským nebo himalajským. Je to dřevina blízká borovici, liší se však od ní vzhledem. To by ovšem nehrálo pražánou úlohu a nestálo by to ani za řeč. Nebýt zvláštních šišek, které na limbě rostou. Jsou totiž mnohem větší než borové a semínka z nich se podobají malým oříškům. Šišky padají se slyšitelným klepnutím na zem a jejich semena slouží za potravu všem živočichům tajgy včetně člověka. V době, kdy limby dávají bohatou úrodu, cpou si žaludky malými oříšky medvědi, rosomáci, lišky, rušci i tetřívci a nepřeberná armáda hrabošů a hlodavců. Ptáci a čtvernozí tvorové jsou zároveň rozsévaši semen statních limb, nebož, neboť takřka jako daň za poskytnutou potravu utrousí některý z oříšků, a limba má tedy o pozemní i vzdušnou dopravu svých semen postaráno. Aby přilákala co nejvíce zájemců, obdařila své oříšky výbornou chutí a výživností. V úctivé dálce od medvědů chroustají oříšky jeleni, lišky, kuny, myši, divočáci a nejrůznější ptactvo. Někdy se i pardál účastní těchto vodů, a někteří lovci stajky tvrdí, že i tygři snad jen kvůli změně v žerou občas semena limby. Je to věru podivuhodná podívaná. Vidět tuto nesourodou společnost dravců a bíložravců pohromadě, aniž by jeden požíral druhého.